Na koleji číslo 1 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9424 linky S22 do Pražské České dráhy do stanice Praha Masarykovo nádraží odjezdem v 15:48. Vlak je připraven k odjezdu. Vlak číslo 9421 linky S22 do Pražské České dráhy ze stanice Praha Masarykovo nádraží s příjezdem 16:07 přijede na kolej číslo 1. Vlak zde jízdu končí.